Tebe. Tak vážení a milí, vám představuji člověka určitě pro vás neznámého, Pierre Lachaise. Děkuji. Dobrý večer a já bych chtěl představit paní profesorku Annu Hogenovou. Děkuji. Tak zdá se, že vesmír asi nějak pracuje poměrně spolehlivě, protože mně se posledních několik let děje to, že mi spousta lidí vždycky říká, no, ty bys se měl potkat s paní profesorkou Hogenovou, ona... Tak, tohle přesně říká ona a takhle, a vy byste si rozuměli. A tak jsem si říkal, to jsem teda zvědavý, jestli se to stane nebo ne, no a podívejte se. Takhle právě vlastně opravdu asi pracuje ten vesmír. Tak téma, které vyvstalo pro dnešní večer, je téma duše v současném digitálním světě. A my se nejprve pokusíme asi toto téma nějakým způsobem načrtnout, jak ho kdo z nás vnímá. A potom bychom tedy požádali, jestli někdo z vás by naše chabé pokusy neposunul někam třeba ještě dál nebo hlouběji. Možná, že by stálo za to, když už to téma je stanoveno takto, tak si vůbec nějak rozlišit teda, co to je ta duše a co to je to, ten digitální svět. Jak ty to vnímáš? Tak já se přiznám, že jsem to už v mnohých videích také už říkala. Ta digitalita je v podstatě výrazem takové zvláštnosti, která se táhne celými dějinami Evropy. A ti staří Řekové, které já mám tolik ráda, tak tomu dali jméno Gigantomachia Perites Uzias. To je řecky, stejně to špatně říkám. A znamená to válka gigantů o podstatu. Tato válka se děje po celé dějiny evropské do dneška. A u těch v mýtu, ve starých mýtech řeckých, to byla vlastně válka mezi podzemními bohy a mezi bohy, kteří seděli na Olympu, mezi světelnými. V tom středověku se tomu říkalo boj nominalismu s realismem a v současné době je to vlastně takový ten boj toho myšlení jungiánského a fenomenologického s novopozitivismem. Ano? A to je tady prostě pořád. Vždycky to má jiný oblek, ale je to tady stále. Ano? A ten digitus je prst. A digitální myšlení, to nominalistické, které je spojeno třeba se jménem Dun Scotus nebo Willem Ockham. Jsou to Angličani, jo? To je prostě anglická záležitost. To myšlení vlastně je založeno na tom, že vezmete prst, digitus, a teď takhle ukážete na sklenici a při tom ukázání, to je ta deiktičnost, řeknete jméno té sklenice. Jo? Čili sklenice je nomen, jméno. A ta podstata se jmenuje totost. Jak se na to ukazuje tím prstem? Totost, latinsky hexeitas, ano. A toto myšlení je vlastně empirické. Ano. Tam ta podstata se získává empirickým způsobem a to ta Anglie je od počátku. Jo? Ty britské ostrovy jsou vždycky empirické byly. Do dneška jsou. Jo? A samozřejmě Amerika ještě víc. Jo? Čili to je totost, hexeitas, a ten nominalismus se pere s tím realismem
kde to slovo realismus neznamená totéž, co v dnešní době, že je něco skutečné. Ale tam to slovo realismus je odvozené od latinského res, což je věc. A ta věc je tady pojem. A ten pojem, který je tou podstatností, tak ten se získává tím usebíráním, kterému se řecky řekne legein, od toho je slovo logos, a to slovo logos má nesmírně mnoho významů a ve všech je intence k tomu usebírání z mnohého do jednoduchého a jediného. Ano? Čili tento stůl, stoly tady kolem nás, se potom vysloví pomocí jednoho pojmu, a to je stůl, ano, stůl. A znamená všechny stoly na světě. A to je ta věc, která je v hlavě a která je takové přirozenosti, že nemůžeme na ní ukázat prstem. Protože musí tomu člověku ten pojem se zrodit v jeho duši. Takže ten realismus stojí proti tomu nominalismu a tak je tomu i dnes, bylo tomu na počátku v tom mýtu, bylo to mezi Aristotelem a Platónem, že jo? Platón je jasný realista a Aristoteles je trošku nominalista, ale jenom trošku, on vždycky byl věrný svému učiteli. Ale přeci jen jeho tatínek byl lékař a tak to myšlení trošku jakoby se nořilo do toho empirického světa, tak zatímco pro Platóna je idea dobrá něco, co umožňuje všemu na světě být viditelným, ale samo to vidět není, což je třeba světlo, ale i to světlo musí být do toho svého, do té své podstatnosti něčím jiným, jak si vpuštěno. Ano? To potom řeší ta fenomenologie. Kdežto u toho Aristotela ta podsta se jmenuje uzia, a což je jednota látky a formy. Ano? Aristoteles řekne, železná koule vzniká z látky, to je hýle, a z kruhu to je forma neboli morfé. Jo? A toto myšlení aristotelské, látka a forma, to tu máme dodnes. My tomu říkáme podstata a jev a tak dále. Ano? Čili ta Evropa má tady jeden neustále opakující se děj, kterému se říká válka o podstatu. A mohu říct, že v dnešní době vítězí na celé čáře ta digitalita, ten nominalismus. To je anglosaské myšlení a ta Amerika je ještě nominalističtější než ta Anglie. Anglie přece jenom tak ne, ale také to tam prostě pořád panuje, čili oni nemají rádi Hegla, že jo. Heidegger je pro ně úplný idiot. Většinou. Pro Američany to je úplný idiot, jo. My jsme jednou měli tady v Praze Designs Analytický kongres a přijeli tam dva Američani a teď přišli takhle k tomu na to pódium a měli mluvit o Heideggerovi a ten jeden řekl, jak se jmenuje a pak 3 minuty mlčel. Protože Heidegger říká, že sigan je řecky mlčet. A ta sigetika je součást jeho myšlení, protože on říká, že to mlčení je něco, co je nesmírně důležité právě pro to usebírání a uvlastňování v té duši. Takže on několik minut mlčel a my jsme mu vůbec nevěděli proč. A on nám pak řekl, tak toto je pro toho Heideggera hrozně důležité. Děkuji, že jste mě vyslechli. Naschledanou. Ale jinak je to asi normální a možná i v budoucnosti tady zase bude něco jako nominalismus a realismus a bude se to jmenovat jinak. Ano?
Tak ono vlastně určité rozdělení vždycky do nějaké duality je pozorovatelné vlastně všude, že pořád to nějak vidíme a vnímáme. A samozřejmě, že to, o čem tady mluvíme, je jakási převaha prožívání a myšlení, které říká, tady je subjekt a tady je objekt. Ten subjekt jako tím objektem může nějak pohybovat a vlastně se jakoby ten subjekt tím nemění, jako kdyby mezi nima, jako opravdu tady je jeden ten subjekt, tamhle je objekt, objekt prostě já si můžu přesně vzít sklenici a dělat si s ní, co chci. A vím, že tady jsem jednou si to uvědomil velmi silně, ten omyl určitý, protože v téhle jednostrannosti je skrytý omyl. Protože když někdo, a teď možná jsme definovali tu digitalitu, ale definujeme teda i tu duši. Protože pokud se zabýváme duší, tak nahlížíme, že toto je iluzorní, neboť pokud pohybuji sklenicí, tak pohybuji i sebou. Mně se to taky dotýká a proměňuje to moji duši. Poprvé jsem tady to velmi silně si uvědomil, když jsem četl u Junga něco o magii. A on říká, magie je účinné jednání, kterým se snažím vyvolat právě ten účinek někde mimo svoji duši, ale většinou to dělám proto, protože si neuvědomuji, aby ta magie byla účinná. Tak já něco z té své duše musím do toho vložit a ono se to té mojí duše začne zpětně zase dotýkat. Myslím si, že to je hodně dobře vidět, když můžete třeba koukat na fotografie politiků v průběhu desetiletí. Jsou i politikové, které můžeme už pozorovat klidně 30, 40 let a můžeme vidět, jak vypadali před 40 lety. Nejde o to, že stárnou. Jde o to, jak se mění jejich fyziognomie, protože jejich duše se zpětně dotýká jejich těla a to tělo, hodně mám rád takový ty, jak potom zbytněj ty lícní kosti. Si říkám, co ten člověk musel všechno jako překousnout. Jo? Mu tak se zesílili ty kosti takhle. Jako. Takže tím chci říct, že když zkoumáme duši, tak vlastně zapomínáme na tu iluzi, že bychom mohli se na svoji duši podívat zvenku. To prostě možný není. Člověk, pokud se na to dívá takhle, tak sám sebe musí hodně uskromnit, protože ví, že ze své duše nevystoupí. Ví, že nevystoupí ani ze svých předsudků, nevystoupí ani ze svých omylů. Je s nima pořád, je v nich. On je vlastně v nich. Já jsem si tohle jednou uvědomil, když jsem ve škole měl přednášet o komplexech, a Jung mě právě zaujal, když řekl, nejde o to, že máme komplexy. Jde o to, že komplexy mají nás. A já jsem si říkal, tohle musím těm studentům přinést a ukázat jim, kde se to dočtou. No a já jsem tu knihu nemohl najít. Já jsem hodinu předtím, než jsem šel do té školy, prohrabával svoji knihovnu. Přesně jsem věděl, v který to je knize, věděl jsem, na který je to stránce, věděl jsem, kde ta věta je. Prostě jsem ji nenašel, protože ten komplex mě fakt měl. To prostě nešlo. Takže to je ta druhá úroveň. To je ta druhá úroveň, kde my víme, že se to nás dotýká, že to námi pohybuje, že nás to mění. A to je vlastně to, čemu se teda tou digitalizací možná něco v tom člověku nebo v jeho egu tomu to chce ubránit. Chce zůstat vlastně inertní a hejbat tím světem. Já bych tomu taky chtěla tohle říct. V té digitalitě jsou hrozně důležité značky. Jo, třeba pravdivý soud má značku jednička, nepravdivý nula a vlastně ty jedničky a nuly, to je celá filozofie vlastně té digitality. Ano? A ty značky také hrajou dneska mezi námi v našem životě hroznou roli. Hrozně důležitou roli. Už děti v té školce, a no to mateřské snad ne, ale v první, druhé třídě už pozoruje, jestli někdo má značkový mobil nebo značkové věci. A ty značky jsou dnes všude kolem nás. A ta značka se vlastně stala něčím, co vždycky odvádí tu naší mysl do naší budoucnosti. A v tom myšlení realistickém, proti té značce leží nebo stojí takzvaný pokyn. Němci tomu říkají der Wink.
Ano. A zatímco ta značka ukazuje jenom do budoucnosti, tak ten pokyn ukazuje také do budoucnosti. Ale vrací se také ke počátkům, to znamená do takzvané podstatné minulosti, což je nesmírně důležité a co ten dnešní svět vůbec nedělá. Ten pokyn je podle toho Heideggera a Hölderlina, což byl ten básník, kterého ten Heidegger tolik miloval, je řeč bohů. Bozi tedy nemluví tak jako my. Oni vydávají pokyny a pokud je člověk otevřen, tak těm pokynům za nějaký čas porozumí. Pokud není otevřen, tak ty pokyny necítí, nevidí, chodí kolem nich. Ten pokyn totiž má v sobě celou časovost, která byla tím novověkem, tou dobou, ve které teď žijeme, byla tak trošku rozrušena. Ten pokyn jde tedy do počátku, do podstatné minulosti a počátky jsou něčím, co se vždycky jenom rodí. To se nedá konstruovat, to se nedá ideologizovat, to se nedá vyrábět. Ten počátek se rodí vždy poprvé a vždy naposled. A tedy, když člověk je v rozhovoru s tím, co přichází, to je se heideggerovská myšlenka, tak to, co přichází, vyvolává v tom člověku to, že ty počátky toho člověka se znovu poprvé a naposled rodí. To přicházení, které pustíme k sobě, to je to bytí. A to většina lidí nikdy neudělá, protože žije neustále v těch obstarávačkách, které naplňují jeho každodennost. A my jsme řízeni těmi fenomény, které asi znáte z těch mých videí, což je ten geštel a ta machenschaft, no jo, už to znají líp než já. A teď, když ten člověk si dovolí se otevřít tomu, co k němu přichází, což je to bytí, tak to přicházející bytí v něm vyvolá ty počátky tak, že oni znova se probudí, zrodí se zase poprvé a naposled, ale vstoupí do jeho přítomnosti, toho člověka. A takový člověk pak si tu budoucnost rozvrhne úplně jinak, než jako je to u té budoucnosti, kterou nám vlastně ty povely přicházející z té všeobecné objednávky toho fenoménu geštel, jak nás vlastně řídí. A v takové chvíli je ten člověk celý. Jak to vždycky říkal Schiller, člověk je celý tam, kde si hraje. Tam, kde si hraje, kde tvoří, je v rozhovoru s tím přicházením v dané situaci. Když to přicházení jej prozáří a ty počátky z jeho minulosti podstatné opět, jak si prosvítí tu jeho přítomnost, tak se celá ta budoucnost jeví úplně jinak a ten člověk má v sobě celý čas budoucnost, přítomnost, podstatnou minulost. A to ten dnešní člověk nemá. On má jenom přítomnost a budoucnost. A když, tak nemá podstatnou minulost, což jsou dějiny, ale má historii. Historie je popis těch událostí z hlediska té vítězné partaje, která teď ovládá tu danou část země, ve které ten historik prostě tvoří. Ale dějiny jsou dějinami počátků toho, co se vždycky musí zrodit poprvé a naposled, aby ten člověk mohl v sobě mít celý ten čas, to jest minulost, budoucnost a obě dvě ty části byly v té přítomnosti.
Jakmile člověk má tohle všechno v té přítomnosti, tak hrozně moc jest. A u nás štěstí není nic jiného, než když člověk cítí, že hodně moc jest. Když má hodně bytí. Ano? A to chybí dnešnímu člověku. No, protože se stará o to, aby měl co jest. Ano. A možná, že vlastně tady je potřeba ještě zdůraznit, že ten vztah k té minulosti, tou digitální dobou, úplně, je velmi deformován. Protože například, když vidím reklamu, která mi říká, že teprve teď si mohu dobře vyčistit zuby, tak přece vím, že ti ubožáci v minulosti chodili prostě s ohromně nevyčištěnými zuby. Nikdo z nich neměl dobře vyčištěné zuby. Teprve teď můžu prádlo skutečně vyprat. Ještě moje matky prostě se potácely v nějakým strašně špinavým, ve špinavých hadrech. A to nemluvím o jaksi vložkách, které teprve teď jsou opravdu bezpečné, protože naše, o babičkách ani nemluvím, a matky tam nosily cihly nějaký prostě, který jim vůbec zabraňovali v jakýmkoliv normálním životě. To znamená, že minulost je něco jako ubohost. Přítomnost je, jako nás vyzývá k tomu, abychom se soustředili na tu skvělou budoucnost, protože pravděpodobně pozítří si ještě lépe vyčistíme zuby. A to odvádí člověka od toho bytí, že jo? To překrývá vlastně jeho schopnost ponořit se do podstaty jako takové. A pak se mu může zdát, že když někdo 5 minut, mám dojem, že to mají i v rozhlase, že tam se snad minutu nebo dvě jako ticho jako nepěstuje. Takže my, když jsme vysílali v rozhlase, tak jsme právě vždycky to ticho dělali co nejdelší. Protože to vlastně ten zákon už tomu odporuje. Jo? Stejně pravděpodobně jako v televizi, kdyby třeba minutu tam byla černá, tak už to je proti tomu zákonu. Protože možná, když jsme to zažili teďka v tom covidu, že jo? On byl sice strašný, ale mnoha lidem umožnil konečně se do sebe ponořit. Já byla šťastná v covidové době. Mohli jsme se ponořit do sebe. Jo? Někteří s odporem, přinuceni k tomu, na jaksi státní mašinérii, ale přece jen po překonání toho odporu i oni pocítili, co to je, alespoň letmý možná dotyk s tou podstatou. Kdo ví, třeba to byl jeden ze způsobů, jak se dostat k jiné budoucnosti. Ano, přesně tak. Takže ta digitalita je nebezpečná v tom, že ten člověk se stává loutkou trošku a neví o tom. Jo? Loutkou a neví o tom, protože ta podstatná minulost mu už neprosvítá do té přítomnosti, a pak ten rozvrh do té budoucnosti se stává jenom technický. Toho se bojíme. Ano. A k tomu ještě je nutné si uvědomit, že žijeme v době, kdy podstatou je ta vůle k moci, což je Nietzsche, a ta vůle k moci, ta moc je silou a síla se ukazuje jenom, když samu sebe přerůstá. Čili když vidíte třeba, jak všechny státy se jako závodějí, kdo pošle víc tanků na tu Ukrajinu, jo? To je projev der Wille zur Macht. Ano? Projev vůle k moci. Ta moc je silou a síla není vidět normálně. Ta je vidět jenom, když roste, přerůstá nějakou svoji hladinu nahoru. Čili ten člověk je v té době novověké, v současné době, v době digitální a postmoderní, nucen neustále zvyšovat svou výkonnost, aby vůbec jeho existence byla těmi ostatními zachycena jako skutečná. Ano? A proto ti staří lidé, které potkávám, když jdu se psem, tak tam jedna paní tam mi dlouho říkala, já jsem vlastně neviditelná. Pak mi to došlo.
Ano, ona opravdu je neviditelná. Ano. Děti jí sice telefonují a všecko jako funguje, ale ona najednou necítí svou existenci, že by byla přijímána jakožto existence těmi ostatními. A z toho vzniká zvláštní druh, teď to řeknu velmi tvrdě, ale není to moje myšlenka, je to myšlenka Arendtové, což byla halachická židovka, která se znala s tím moc dobře, byla kamarádkou toho nacisty Heideggera. Jo, takže to bylo takový dobrý. Čili ona říká, no to totiž trošku jinak, než se to jako říká v novinách samozřejmě, ano. Ale ona říká, ta Arendtová, že se tady bude objevovat zvláštní druh krutosti, která má tu zvláštnost, že jako krutost nevypadá. Ano? A že to budou cítit děti. A že to budou cítit mladí, staří. Ti ve středním věku, ty se honěj, aby zaplatili hypotéky. Ano? A všechno možné. Ale ty děti, že to budou cítit a protože si nebudou rozumět, proč to je, tak bude docházet k takovým podivným fenoménům, které já vždycky, když jdu tam po těch vinohradech a vidím ty krásné nové baráky pomalované, že jo, tak říkám, tady musí někdo křičet, že je mu zlé, jo. A tohle to je něco, co tu máme. A nepojmenovává se to. No, protože říkat tomu blazeovaná krutost vlastně nejde. Proto se tomu říká korektnost. A vlastně je to vždycky fascinující pozorovat tyhle ty výplody. Mám hodně rád teďka Mezinárodní asociace rodičovství a kojení zapovídá termín mateřské mléko, protože se to dotýká mužů, kteří by chtěli kojit a pořád jim to nějak nejde. Proto už se nesmí používat termín mateřské mléko, ale rodičovské mléko, případně ještě techničtější výraz mléko z hrudi. A pak je teda, myslím, úplný vrchol, kdy mám dojem, že pro gynekologii už vlastně termín vagina a takovéhle věci, to je velice jako sexistický a urážlivý, proto vlastně navrhují termín přední díra. Ten je totiž daleko jako laskavější. A my jsme to rozebírali cestou na představení s klukama z divadla a nakonec jsme, a já jsem říkal, no mě to pořád ještě připadá, že tam něco že to není ono, jo, není to jako dostatečně technický. A asi hodinu jsme to rozebírali, jako co bychom my doporučili a nakonec jsme doporučili termín výduť a výplň. To je tak neutrální, že to prostě už by se snad nemělo pro Boha nikoho dotknout, ale podívejme se na to z toho hlediska, jak se to dotýká právě těch našich duší. Ve chvíli, kdy toto je nám sugerováno, a mně se líbilo, že už bylo tady dvakrát použít to slovo mýtů, protože to je taky určitě druh mýtů, mýtů, a tyto způsoby mytologizace toho společného veřejného prostoru jsou skutečně sterilizující, jak o tom asi zřejmě sní ta digitální úroveň, která v nás je. A já bych řekl, že když bychom ji jednoduše pojmenovali, tak musím říct, že to je ego. Je to to, čemu říkáme ego. A vždycky, když jsem se tak ptal, jak si, co to ego je, odkud vlastně pramení, protože to není věc, kterou můžete zlikvidovat nebo vygumovat, to vlastně možný není. Ale připadá mi, že ve vesmíru je síla, který říkáme entropie, už dlouhodobě ji takhle jako pozorujeme a my ji říkáme, že to je způsob nebo tendence jaksi k neuspořádanosti. Ale zajímavý je, když se podíváme na praktický příklad, mě jeden klient, já jsem si vždycky říkal, pro mě ten příklad jednoduchý je,
mám vedle sebe dva domy, v jednom domě žijou lidi, v druhém domě lidi nežijou. Nechám plynout 10-20 let a uvidím rozdíl mezi těmi domy. Tam, kde lidé nežijí, je entropie. Jo? Tam narůstá ta entropie. A ten klient mi říkal, jo, to je dobrý příklad. A já znám lepší. Říkám, tak jsem s ním. A on řekl, jsou dvě zprávy o jednom fotbalovém utkání. První zpráva říká, skončilo to 2-1. Druhá zpráva říká, v neděli za krásného počasí na Letné se sešla Sparta a Slavie a sehráli fotbalový zápas. A podrobně vylíčí průběh toho zápasu. A on mi říká, kde je víc entropie? Já jsem říkal, to je teda záhadný. Nějak mám dojem, že v tom druhém, ale nevím proč. A on říkal, protože to druhý podrobný vylíčení zamezuje možnosti, aby jsme si to tam dosadili my. To naše bytí. Ono to vlastně neumožňuje prostor té duši. A to je ta entropie, jo? To je ten sen té entropie, vlastně svět, ve kterém všechno perfektně funguje, otázky už nejsou, otázka je nemoc, pochybnost je choroba a máme na to skvělé léky. To je vlastně sen, já bych řekl, že sterilizace světa je sen entropie. A když samozřejmě zkoumáme, jakoby, teď řeknu něco velmi metafyzického, když zkoumáme, odkud přichází entropie, tak já bych řekl, že entropie je energie, nebo je to určitý typ vědomí toho, co ten vesmír už ví. Tohle on už ví. Ve zkušenosti toho vesmíru to je. Proto to má tu sílu, proto to má i tu přesvědčivost. To není jako energie, která je pitomá. Ona jenom nechce už nic novýho. Tohle ona ví. Já vždycky jsem si říkal, to je Brouk Pitlík. Jo? On se narodil v kině, viděl všechny filmy, všechno ví. Samozřejmě, když pak ho vidíme v akci, tak se zdá, že jsou tam potíže. V té realizaci. Proto i ten člověk, který potřebuje, aby jako... Buď, může to udělat dvěma způsoby. Ty důchodci to dělají tak, že udělají tu vzpouru, mají ty hole, těma jako dobře umějí jako prostor se zviditelnit a pak mají ten skvělý pohyb po těch přechodech pro chodce. Ten vás donutí, že si ho prostě všimnete. Zabrzdíte, můžete nadávat, můžete skřípat zuby. Samozřejmě, když si řeknete, že 3 vteřiny zeleného panáčka opravdu nestačí na to, aby se ten člověk dostal na druhou stranu a že když ten člověk, jaksi, tak on prostě zpomalí. Zpomalí, upustí hůl, vrací se pro ní. Jo, jako, dozvíte se to, že tam je. Případně, a to je ta druhá část, a bych řekl, že hraje roli ta duše, jo, v této vzpouře. A nebo si nechá udělat umělý kyber ruce. Jo, nebo něco takového, jako co mu nabídne právě ta digitální doba. Nemusíte stárnout. Tady máme perfektní nohy, ty za vás budou běhat sami. A to je to ono, jo? Je to ten problém, který má ten Brouk Pitlík. Řešení je skvělý. Akorát tak nějak pořád nás blíž a blíž přibližuje jakési neprůchodnosti, takové zvláštní zdi, u které se zdá, že se na ně nějak naplácneme, nebo nevím, co se jako stane, ve chvíli, kdy už to jako nepůjde dál. Myslím, že Zimmermann to krásně řekl, že v dole narazili na hlínu. A zdá se, že to je naše situace. A teď co s tím? Digitální svět je trošku problém. Diltaj, to byl takový jeden německý filozof před 200 lety, necelými, říkal, že hodně liberální lidé jsou ti, kteří neznají dějiny. A ta doba digitální opravdu je dobou, která jde jenom vpřed. Proto se říká těm lidem progresivisti. Progres, ano. A
ten globalismus, který ovládá tu planetu, tak ten se snaží, abychom, aspoň tak to cítím, zatím to ještě není úplně v praxi, ale myslím, že se dočkáme, já už možná ne, ale tady spousta lidí ano, že se snaží o to, aby ten svět měl jedno paradigma ve všech těch státech, ano, aby tedy ty počátky třeba, které jsou v češtině, v literatuře, v dějinách, v umění, aby byly nahrazeny něčím, co bude pro všechny jaksi naprosto srozumitelné, až ta subjekt, objektivní forma, ve které se to myšlení do toho světa dostává, je prostě zabalena do snahy, aby to bylo co nejjednodušší, aby to bylo co nejtechnologičtější, aby to bylo velice dobře, rychle kontrolovatelné. Čili já osobně se bojím, že budeme přicházet díky té digitalitě, té technologičnosti, že budeme přicházet o počátky, které se v nás musí vždy poprvé zrodit a vždycky znovu jako tak nějak odplují a my musíme ty počátky znovu zrodit, abychom měli tu podstatnou minulost. Totiž ty počátky jsou v jiném čase, než je ten čas dopředný, který ovládá ta digitalita. A my potřebujeme ten čas, ve kterém ty počátky teda se budou rodit, a to je čas posvátnej. Není to posvátno, které je náboženské. Jo? Může být, ale není. To je to, co je těžko výslovné, co se musí v tom člověku narodit, co se mu nemůže jenom podsunout nějakou teorií nebo nějakým způsobem jiným. A k tomu ten člověk musí být tím vzděláváním otvírán, aby nebyl utemován jen do těch geštelovských povelů, které k němu přicházejí. A tohle právě potřebujeme postavit proti té digitalitě, která zase má na druhé straně spoustu velice dobrých věcí pro nás. Ano? Fantastické věci. Ale ten digitální způsob myšlení je vlastně technologický způsob myšlení, kde ta věda je založena ne na počátcích, ale na začátcích. A začátky jsou příčiny. Proto ta věda popisuje kauzality. Příčina, účinek. Popisuje jen v aristotelském čase. To jest, vždy vychází z té přítomnosti do té budoucnosti, ten čas je liniový, je tam vlastně ten progres něco jako mýtický předsudek, který jako předsudek necítíme, čili jsme přesvědčeni, že tím, že se dereme do toho dopředu, tak jsme pořád lepší a lepší. Jo, pokrokovější a pokrokovější. A co tam chybí? Chybí tam ta temporalita, což je čas posvátnej, kdy o toho, když je ten Ježíšek, tak zkrátka ta budoucnost se svými povely, které musíme vykonávat, se vypne a my můžeme znovu v té neplánování můžeme prožívat teďkost s těmi počátky, které v sobě nosíme a po léta jsme jim nedovolili, aby se znova zrodili a vstoupili do naší přítomnosti, což jsou vzpomínky na lidi, které milujeme a tak dále. A tohle to právě je něco, o čem by se mělo mluvit, ale ono se o tom nemluví. Ano? Všechno se bude digitalizovat, všechno se bude činit
technickým, jednoduchým a co je nejhorší, že nám plánují budoucnost. Řeknete mi teď, ale oni musí plánovat budoucnost. Oni nám ji vypočítávají. To je ten malér. Oni nedovolí, aby k nám ta budoucnost přišla tak, jak ona sama chce. Ano? Oni nám ji tak vlastně vypočítávají. To jsou vlastně ty plány, to je ten geštel, to je ta machenschaft. A v tom ten člověk dostává skrz tu všeobecnou objednávku jen jedno určité místo, na kterém pak musí ten svůj život prožívat. Proto se tomu říká geštel, jak se ten člověk vlastně tím plánováním, které je vypočítáváno, postaví na to určité místo a musí se pak nějakým způsobem chovat, což mu do jisté míry i překáží v jeho kreativitě. Ano? Čili toto je podle nás něco, co je za problémy té dušičky u jednotlivých lidí v dnešní době a proto je třeba tyhle problémy trošku otvírat. Ale možná, že se toho zaplétám, takže kdyby kdokoliv chtěl na mě nějakou precizaci něčeho, co jsem tady říkala, otázky vítám, jakékoliv. Dokonce mi můžete i vynadat. Já jsem dokonce na to zvyklá. Ano, ač učím na univerzitě a dneska jsou ti studenti nesmírně otevření, což je fantastické. Ano, což je fantastické. Čili vítám jakoukoliv otázku. Tak jestli... Já bych ještě k tomu jenom něco poznamenal, protože jak jsi o tom mluvila, tak jsem si to víc a víc uvědomoval, že jisté štěstí nás potkává právě v tom, čemu říkáme neštěstí. To znamená, že my si ty otázky musíme klást ve chvíli, kdy to právě nefunguje. Kdyby to tak šlo jednoduše naplánovat, určit, kdyby bylo možné mít nějaký sérum, který ty lidi dostanou a ono jim to vezme tu duši, už při narození by to bylo nejlepší, jo? Možná ještě někde jako v prenatálu, že už by se pěkně by se to rodilo, pěkně by to jako fungovalo. To je, jak říkám, ten sen toho, ty entropické energie, ale ono to právě pořád ještě nejde, pořád ještě se to nepovedlo a pořád ještě to naráží na to selhání, na ten nezdar, na ten odpor. Konec konců, já to vždycky zdůrazňuji, že jedna z nejoptimističtějších věd, který jsem se u Junga dočetl, zní v posledku, je život beze smyslu pro člověka nepřijatelný. Ano. A ono to, o čem tady mluvíme, to je ohromně silná tendence a rozhodně není jako bez odezvy na tomhle světě, ale ona skutečně by tu lidskou bytost vtlačila do mentálního prostoru, který neposkytuje už žádný smysl. A ku podivu právě tam se ten odpor té duše a té bytosti jako hodně silně manifestuje. A já osobně jsem našel určitou odpověď třeba v tom, čemu říkám samostatný specialista. Pamatuju si, že tenhle ten termín začal razit Jarda Dušek, dokonce si to nechal vytisknout na vizitku. A jednou, tam to právě bylo krásně vidět, byli pozvaní na brainstorming jakýsi nově vznikající televize. Pozvali tam všechny, nevím, kdo na to přišel, jo? Jirku Macháčka, Lenku Vychodilovou, Lumíra Tučka, tyhle ty všechny excentriky, který, myslím, že tam nepozvali snad jenom Radomila Uhlíře, protože se jim asi nevešel do té místnosti. Ale jinak tam všichni tyhle ty lidi byli a ty vymýšleli ten nový název pro tu televizi. A Jardovslav se seznamoval s tím ředitelem a on mu řekl, já jsem tady generální ředitel, tady tyhle ty televize, a Jaroslav mu řekl, já jsem Jaroslav Dušek, samostatný specialista. A on tak jako koukal a vedle něj stála Lenka Vychodilová a ta řekla, já jsem Lenka Vychodilová, kamarádka tady samostatného specialisty.
A pak bylo krásné, že oni vymýšleli, jako seděli tam a říkali, tak olše, bříza, vrba, dub, habr. A tam byla asistentka, ta to všechno psala. A pak už, myslím, Jirka Macháček vykřikl, co takhle televize onana? A ona, je, to je. A ona už postupně upadla do tranzu, takže tam psala televize onana, to je perfektní. A teď do toho přišel ten generální ředitel, jak už jako pokročili v tomhletom zkoumání. A ona řekla, soudru, pane řediteli, televize onana, jako teď je na, jako nejlepší vlastně návrh. A on se tak jako podíval a řekl, ještě pracujte. A to jsou ta selhání. To jsou vlastně ta selhání, ten systém by rád, jak si vytvořil ten program a naplnil ten program, ale on ten samostatný specialista tam vždycky zadrhne. Nějaký ten švejk, nějaký ten autonomní prvek, který prostě se nechce tak přizpůsobit úplně a svým způsobem právě tvoří ten problém. Takže já bych řekl, že ten problém a to selhání je určitá naděje. Dokud to tady máme, tak za to buďme vděční, protože ono to dá takhle, až už to tady nebude, tak to ani nebudeme vědět. To už bychom takhle se spolu nebavili. To už bychom tady pěkně fungovali. A já se pořád domnívám, tak jak říká ten Jung, že ten smysl, ten život bez toho smyslu pro toho člověka vlastně není přijatelný. Není to možný. Dokonce Patočka říká, že bez absolutního smyslu se takřka nedá žít. A protože to na spoustě míst a ta věta nebyla dost dobře přijímána a není dodnes dost dobře přijímána. Takže v té filozofii fenomenologické se ukazuje něco, co mě hrozně oslovilo, že tedy ten život člověka má před sebou jeden velmi těžký úkol. A ten úkol je, říká se tomu německy das Ereignis a česky je to uvlastnění. To nejtěžší na životě je poznat to, co je nám nejvíce vlastní. To, co je nám nejvíce vlastní, je tak blízko, že se to nemůže stát předmětem, který máme v nějaké distanci od našeho jaksi pohledu, abychom tu věc mohli popisovat jako objekty. To je právě nevýhoda té metodologie vědy, která vždycky popisuje ten objekt a velebí tu objektivní pravdu. A to, co je nám nejvlastnější, je s námi tak srostlé, že se to skoro velmi často se to vykládá metaforou, kdy ví ryba, že jejím přirozeným prostředím je voda. Jenom když ztratí ta ryba možnost být ve vodě, když je na suchu. A kdy člověk poznává sebe sám nejlépe? V mezních situacích, že jo, pod lavinou, ano. Poznává sám sebe, když všechny ty předsudky, které v sobě nosí a neví o nich, nějaká situace, která je mezní, ty předsudky mu prostě vyhodí z té hlavy, ač není čas na to myslet. Ano? Čili to negativní poznání, které je těmi, řekla bych, pozitivisty, tak, jak si kritizováno, je poznání, kterým se člověk dostává k tomu bytí. Ano? On totiž nejdřív musí ztratit všechen obsah, který má v té své duši, což se děje tím, že se vytřese v nějaké situaci hrůzou, například, když platonský chlapec vylézá komínem z té jeskyně, tak dostává se do místa, kdy nemůže nahoru ani dolů, on se nemůže dokřičet, nikdo tam není, ví, že nejspíš spadne, že se zabije, nikdo ho nenajde,
totéž Patočka píše o tom vojákovi v tom zákupu v první válce, ano? Čili tam, kde úplně ztratí ten človíček všechny jistoty, které v sobě nosil jako samozřejmosti, tak tam ta duše plná prázdnoty, se stává tím, co jest i to bytí, které je také plnou prázdnotou. A protože dvě věci stejné se stávají jednou věcí, jak nás to učí ta fenomenologie, tak ten chlapec v té chvíli tím, že se stává tím bytím, tak přestává mít strach z té smrti. A vyleze pak z toho komína do toho světa, toho platonského dobra, kde je slunce, jež je tím dobrem. Čili to negativní poznání je v podstatě něčím, co nám pomáhá pochopit to nejpodstatnější v tom našem životě, když se ptáme na něco, co se stalo, proč se to nemohlo nestat. Takhle se máme ptát. Proč se to nemohlo nestat? Pandemie, válka na Ukrajině. Proč se to nemohlo nestat? Ne, proč se to muselo stát. Tam nastoupí sociologové a politologové a konec. Proč se to nemohlo nestat? Tohle je ta otázka, která je vlastně negativní a která nás může dostat do pochopení té věci. Protože porozumět něčemu, co je problém, znamená, že ten problém musíme nahlédnout jako... Já myslím, že to víte někdo. Ukrajina, problém, ano? Když ji chceme pochopit, tu Ukrajinu, tak musíme ji pochopit jako... Jako odpověď. A ptát se, na co odpovídá to, co tam vidíme. Na co odpovídá. A to ukazuje k něčemu hlubšímu, než to, co se prostě na první pohled zdá. Ano? A teď přichází to, proč to negativní myšlení, ten problém je odpovědí už na nějaké určité otázky. A člověk, který chce porozumět, musí ty otázky v sobě nalézt. A to trvá někdy měsíce, někdy léta, ano? A ty otázky pak musí k té odpovědi zapadat jako klíč do zámku, který je u dveří, za nimiž je něco tajemného a vy tam chcete se dostat. Čili ty otázky musí zapadat do té odpovědi. A to je jediný způsob, který přináší opravdové porozumění. Není to tedy to, co nám říkají, jako fakta. Někdy je důležité spíš si říct, proč nám nemohou neříkat a neopakovat neustále to samé. Co je k tomu vede? Ano? A to je ta cesta potom, která tu digitalitu jako trošku rozsvítí, a člověk se tímto způsobem dostává k tomu, co je mu nejvlastnější, to jest poznává sám sebe. A to, co je nejvlastnější u člověka, pokud je to poznáno, tak to zase je to, že ten člověk hrozně moc jest a pak ho baví žít. Ano? To je to gnotý se autoit, je to poznej sebe sama, což je prostě od starých řeků a už i předtím ten nejvyšší imperativ té filozofie, který je dneska tak zatemněn, že člověk nepoznává sebe samého, ale představy, které o něm do něho někdo vložil. A tak je třeba žít z vlastního pramene, a to je myšlenka toho Patočky. Ano?
A ono možná ještě je dobrý k tomu taky zase poznamenat, že tu digitalizaci poznáváme samozřejmě i podle toho, že to, co je nám předkládáno, neinspiruje uvažování, ono to inspiruje stranickost, to znamená, přikloníte se k tomuto názoru, už má tolik a tolik lajků. Jo? Jste pro tento názor nebo jste proti němu, ale to vlastně jakoby nepodporuje to uvažování jako takové. A já mám hrozně rád, myslím, že se tady toho, že kolem toho docela kroužíme, takový ten moment, kdy, jak ty jsi řekla, když je tam toho pořád ještě víc a brání to tomu člověku, ještě není tak prostý, tak jednoduchý, aby prošel vlastně skrz tu bránu. Je nádherná představa, kterou skoro všechny pohádky v sobě mají, kdy ten hrdina zalomí hořce, zapláče, zalomí rukama a zapláče a řekne, ach, co já ubožý, co se to se mnou stalo. Přátelé mě opustili, zvířata už mi nepomáhají, tohle jsem ztratil, tady to mi ukradli. Sám zapláče hořce nad svým osudem a tehdy je připraven, aby duch k němu přišel. Teprve tehdy, protože pořád předtím tam toho bylo moc. Byly tam ty názory, byly tam ty předsudky, byla tam nějaká přesvědčení a ten duch se tam nevyšel. Teprve to je ten okamžik, mám dojem... To je ta prázdnota. Přesně, to je to vyprázdnění, to je to pročištění, to je to vzdání se té manipulace s tím prostorem. Tak tady už byly nějaké... Tam je nějaká otázka. Díky moc. Ty nepiješ vůbec. Dobrý večer. Já mám na vás otázku, nebo spíš prosbu o radu, do které bych sloučil ty dvě poslední témata. A to je, že kolem sebe mám mnoho mladých lidí, včetně mého syna, kteří cítí, že ten život nemá smysl právě. A utíkají k drogám, utíkají do deprese. A moje otázka je, jak v těchto lidech jim pomoci probudit ten životní pramen, ten pramen z nich, aby viděli ten smysl, nebo aspoň na chvíli mohli zažít ten pocit štěstí z toho vnitřního naplnění, když jsou doslova paralyzováni tím světem kolem nich, a nemají opravdu už jako sílu vnitřní jakoukoliv sílu se pohnout. No, já myslím, že to je, hned jak jste o tom mluvil, tak jsem si vybavil pár zkušeností, které už dneska dokonce jsou i vědecky podepřeny. Například, když necháte dítě, aby se narodilo, a dál mu do toho jako nezasahujete, tak ono vyleze po těle matky a přisaje se k prsu. Samozřejmě, že my to většinou neuděláme, protože mu pomůžeme. Dokonce je už vyzkoušeno, že když se nějaké mládě klube z vajíčka a my mu pomůžeme, tak ten pták se nenaučí lítat. Protože mu někdo asistoval, protože někdo mu pomáhal někdo mu, protože vemte si, co to vlastně, co vyjadřujeme? Vyjadřujeme nedůvěru tomu, že ten člověk to zvládne. Zkusme si představit, co ještě chybí třeba tomu dítěti k tomu, aby právě mohlo hořce zalomit těma rukama. Aby opravdu mohlo říct, ach, já ubohý, kam jsem to ve svém životě došel? Kam jsem se to dostal? Dokážeme to nechat toho člověka, aby opravdu padnul na to místo, na které potřebuje padnout, protože jinak se nemůže obrátit. Jinak se nemůže obrátit k sobě. Jinak to pořád hledá někde jinde. A kolem mě je mnoho bezradných lidí, kteří mu samozřejmě dobře poradí a dobře pomohou. Možná, že si řeší svůj vlastní problém skrze tady tohoto člověka. A navíc řeknu teď strašnou věc. Co když opravdu, jak si toto, co nám manifestuje tato generace, která teď přichází, vlastně manifestuje opravdu jakousi neprůchodnost, jakousi nemožnost pokračovat dál tímto způsobem. Budeme s tím bojovat? Budeme se s tím prát?
Myslím si, že byste si to měl srovnat hlavně vy. Jo? Mně se zdá, že jako rodič, já taky jsem rodič a vím, co to je, když vidíte děti, jak v něčem tápou a opravdu jako jsou někdy zoufalí. Jasně, člověk by jim rád pomohl, ale jak to vlastně udělat? Není nakonec největší pomoc důvěra toho srdce? Jako, ano, je to hrozný, v čem seš, je to hrozný, co jsi si vytvořil a jako tvůj rodič cítím spolu zodpovědnost, protože asi jsem ti předal mnoho programů, které jsou nefunkční, ale co když dám tomu dítěti prostě důvěru? Já se pamatuju na jeden šílený případ, kdy umírala jaksi dcera jedné matce a ta matka celou dobu bojovala za život té dcery a ta dcera pořád chřadla a umírala. Až si ta matka uvědomila, protože ona pořád měla tu mantru, ne, já tě nenechám odejít, nenechám tě odejít, ne, ty nemůžeš umřít. A dcera pořád jako sublimovala. A pak si ta matka uvědomila, jsem schopná to rozhodnutí nechat na té dceři. Co když je to jeden z posledních momentů, kdy ta dcera projevuje svoji vůli? Ona si toto rozhodne. Ta matka to pustila a ta dcera se teda vrátila. Neříkám, že se to musí stát vždycky. Tohle byl šťastný případ. A jejich vztah se úplně změnil, proměnil. Jo? Najednou to byly vlastně spíš partnerské bytosti, než matka a dcera. To mě k tomu napadá, jak o tom mluvíte. Nemůžu mluvit za ty ostatní případy, můžu mluvit za svého syna a tento přístup, který popisujete, tak tam má. To znamená, dokončil základní školu, nechtěl jít na další školu, já jsem řekl, dobře, je to tvoje rozhodnutí, pokud budeš potřebovat podpořit v něčem, přijď. On šel do práce, po 3 měsících říkal, chtěl bych podpořit, chtěl bych se naučit něco jiného, abych nemusel prostě tady nádeničit, tak jsem ho vzal zpátky a podporuju ho v tom, co chce. Ale pořád je tam ten útěk do té určitý jakoby bezmoci, do toho utrpného prožívání toho života. A to není jenom v rámci té školy, jakoby tu podporu ode mě má, nesnažím se ho zachraňovat, asi tak. Takhle si to myslím, no. A možná, že můžeme to vzít i jaksi to, co tady bylo řečeno. To je ta odpověď na tu otázku, kterou si možná velmi obtížně kladete. Možná ji nemáte ještě přesně definovanou. A ta odpověď může být naléhavější. Až se ta odpověď, jaksi, nebo ta otázka vydestiluje a člověk najednou tu otázku uvidí jasně, jednoduše. Bývá to otázka, kterou si nechceme položit. Ano. Protože se jí bojíme. My tomu říkáme v té televizi. My tomu říkáme, víte, jak ty keci z té televize, jak já jsem... My tomu říkáme ontologická nouze. Jo? Oni ty děti, jak cítí, že jsme výkonoví rodičové, což děláme, říkáme, to děláme pro děti, tak trošku zapomínáme na to, co je, a teď zase mluvím z toho hlediska fenomenologického, že podstatou toho člověka je rozhovor. Jenom rozhovor, jo? My jsme jenom rozhovorem. Když mluvíme, tomu se říká Sprecher německy, když nemluvíme, tak ten rozhovor je taky. A tomu se říká Zagen německy, Zagen je znamená ukazovat, ale to není podstatný. Čili my vlastně ty děti vychováváme i tím, že s nima jako nevedeme tu řeč, jak oni nás vidí, jak nás cítí. A tenhle rozhovor je pro ně daleko důležitější než ten, který potom vedeme jaksi obličej k obličeji. A ty děti neprožívají nikde dno. Jo? Pořád je opečováváme, ono nesmí upadnout, nesmí se mu něco stát, pořád se ochraňuje.
Ty děti vůbec nepochopí nikdy tu bytnou nouzi. A oni ji musí ale někdy zažít. Protože to dno, které se v té ontologické nouzi jaksi dosáhne, tak jedně od toho se můžou odrazit k sobě samému. Jinak oni jsou disipováni do spoust těch našich přání, aby byli takovými, takovými a takovými. A protože nás milují, tak se nám snaží vyhovět. A k sobě samým se vůbec nedostanou. A proto je jim 15 a potkají někde rauš a najednou to je ono. To je ono. Ano? Čili tam je, já jsem taky tyhle chyby dělala se svými 3 dětmi, že jsem zapomněla, že já s nima vlastně vedu rozhovor i tím, že s nima nemluvím, ale tím, jak oni vidí, jak já jsem byla taky výkonová, ano, a sdílela jsem málo ty jejich problémy. Ano. Je to vlastně ta technologická doba, ta digitální doba je děsivá tím, že i ten rozhovor, který vedeme s těmi dětmi, i se sebou samými a se svými manželkami, je také technologický. Ano? Tam chybí ty pokyny. Ten pokyn, jak jsem říkala na počátku, to není jenom značka. To je opravdu básnická řeč, ve které se vracíme do té podstatné minulosti, která je podmínkou toho, aby to dítě v té přítomnosti mohlo být tvořivé ze svého vlastního základu. A to dítě je tvořivé jenom tím, co si od toho dítěte přejeme my, rodiče. Čili, jak to tady bylo řečeno, nechat to dítě koukat se, vžívat se, cítit ho, když spadne a řve, nechat ho chvilku řvát. Když leze na strom, nechat ho, se trošku přitopí, nevadí. Potřebujou ty děti dostat se, já jsem to teď přehnala samozřejmě, potřebujou se prostě... Nemusíme ho držet pod tou vodou, takhle to bylo myšlené. Že... Ve vaničce, ne, nedělejte to. Potřebuje to dítě zažít bytostně nějaké své dno, kam ho nepustíme. Nějak jen od toho dna se můžeme vrátit k sobě samému. Tam je úplně stejná funkcionalita, jako když chceme pochopit, proč je domov domovem. Domov pochopím jenom, když dostanu ránu od ciziny. Jinak ne. Až ta rána, ta zeď té ciziny mě prostě odrazí a odrazí mě přesně tam, kam se nemůžu dostat přes tu spoustu těch předsudků a těch různých obsahů, který v sobě nosím. Čili trošku to dítě musí také zažít malou ontologickou nouzi. Pro nás, pro dospěláky, ontologická nouze je příprava na smrt. Ta je úplně zapomenutá, ta byla ve všech výchovách a vzděláních. A ta příprava na smrt, to je základ starý řecký péče o duši, té epiméleji. To byla propedeutika ke smrti. Když přijmu tu smrt a její nevyhnutelnost, tak čistím tu duši od těch redundancí, jo? Otevírám 13. komnaty, ve kterých je něco, čeho se bojím. A tohle to chybí tomu dnešnímu člověku, protože on, když něco takového cítí, tak si jde pro antidepresiva. Ano. Hm?
A možná právě teda, když mluvíme o tomto typu nouze, tak by bylo dobré i říct, my se zase, už jsme se toho dneska několikrát dotkli, že to jsou ty momenty té neprůchodnosti toho, když si řekneme, tohle už opravdu dál nejde, takhle už není možný dál pokračovat. Je to dno. Přesně tak, ale to nás právě vrací k sobě, to nás vrací k těm kořenům. Jenom. Proč ty vědy, když se jim rozpadá jejich jaksi další vývoj, se taky vrací tomu svýmu paradigmatu a znovu zkoumají svou vlastní podstatu a obvykle objeví určitý druh sugestce nebo mantry, možná i bludu, který je tam skryt. A on jim, řeklo by se, že když stavím stavbu, tak v určitý moment ta stavba ztratí stabilitu. Tak já musím jít k základu té stavby a musím se podívat, jestli tam, v tom základu, není něco trochu špatně, anebo něco, co zatím vyhovovalo, ale teď už to nevyhovuje. Teď se to musí proměnit, teď se to musí vlastně jaksi novým způsobem definovat, no a potom se ta cesta zase otevře. Otevře se dál. Tam, kde to zdálo se ještě včera, že to jako nejde, ku podivu, cesta se otevírá sama. Protože jsme se konečně jsme tomu umožnili, že jo, aby se to otevřelo. Ale jinudy, ono to půjde jinudy, když jsme čekali. Samozřejmě. Ano, tam je dotaz. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jestli člověk se může vědomně rozhodnout trpět. Dřív než ta zeď se postaví nebo dřív, než do ní narazí, tak jestli se dokáže vědomně rozhodnout jako trpět, ale jako jít k sobě, to znamená jako nenarazit do té zdi a otočit se dřív, než do ní narazí. Vědomně. To je nesmírně zajímavá otázka. A já se přiznám, protože tím, že dělám terapii, tak takovýho člověka neznám. Já znám lidi, kteří narazili na tu zeď a pak přicházejí se poradit. Ale možná, že kdybych uměl, tak jim doporučím tady to, řeknu jim, prosím vás, obraťte se včas, ještě dřív, než narazíte na tu zeď. Ale v praxi, já bych spíš řekl takhle, jo, tam, jestli trochu rozumím tomu, na co se ptáte. Jsou lidé, mám dojem, že bychom mohli mluvit o určité typu zralosti, kteří ty signály zachytí ještě na jemnější úrovni. Nepotřebují náraz, jaký potřebuje někdo jiný. Jemu stačí, že ucítí, že ten vítr v těch plachtách zeslábl. Pro něj už je to signál, že něco není v pořádku a tohle už pro něj je ta výzva k sebereflexi, k nějakému typu rekapitulace, k určitému návratu k té hlubině a k sobě. Možná, že na úrovni zralosti, pro mě třeba je tady příklad, ale taky nevím, jestli jako trpěl nebo ne, ale ten Krišnamurtý, o kterém se říká, že on do té hry na to ego vlastně vůbec nevstoupil. Přesto měl období, ve kterém 2 roky trpěl jako zvíře. Jo, kdy skutečně jako měl záchvaty, který by někdo označil jako padoucnici, kdy měl velký křeče, velký bolesti a ztrácel vědomí. 2 roky jaksi tímto způsobem. Možná, že totiž ta odpověď na tu vaši otázku by mohla znít asi tak, že to božství nikdo nezná tak dobře, aby mohl předem vyloučit tu možnost, že to s ním fakt otřese. I když se rozhodl být jaksi bdělý nebo jít tomu vstříc, konec konců myslím, že příběh Joba v tomhle je velmi poučný. To byl velmi jako moudrý muž, který byl bohabojný a šel velmi poctivě a čistě. Ku podivu zrovna on se stal předmětem té sásky. Kdy ten Bůh řekl, vidíš, podívej se na něj, tomu ďáblovi, jak ten jde hezky, jak hezky čistě žije. A zrovna ten ďábel řekl, tak mi ho půjč chvíli, já si s tím pohraju. Nevím, jo, jako chci tím říct, že jako toto je otázka velmi zajímavá, ale trochu spekulativní. Já bych tomu ještě taky něco řekla. To byla otázka, která zajímala ty řeky. A tam je jedna možnost, jak se tomu vyvarovat. A ta možnost zase má to jméno, jak už jsem tady říkala, to je ta péče o duši, což není nic jiného,
než že člověk vede se sebou rozhovor a pustí k sobě to, co já všude jako říkám, běsy a běsíky. Když člověk si nelže, a to u těch Řeků bylo to nejdůležitější ze všeho, rozhovor, který vedeme se sebou samými, má vytrhávat ze skrytosti pravdivost, která není žádnou koherencí a tak dále, jak dnes ty pravdy definujeme, ale je to neskrytost. Ta neskrytost je vlastně věcí, která, protože je neskrytá, tak ze sebe vydává tu pravdivost. A tohle podle Patočky je základem Evropy. Je ta péče o duši, je rozhovor, který vedeme se sebou samými a musíme k sobě pustit ty hrůzy, kterých se bojíme. A proto musí mít člověk odvahu. Tělocvik není proto, aby měl svaly, ale aby měl odvahu k té péči o duši. Ano? A tohle byli Řekové, kteří tohle věděli před 2500 letím. Čili teď zrovna Bělohradský psal, že pravda je slovo, které by teda nemuselo zrovna se moc krát říkat. Ne, ta pravda, pokud je neskrytostí, tak je vlastně otřesovou záležitostí, jak to říká Patočka. A ten otřes z té duše jakoby vyčistí všechny ty běsy a běsíky, které tam máme a které nás dostávají pod svou kuratelu, i když o tom nevíme. Čili neustále má člověk pečovat o svou duši a tohle je podle těch starých Řeků, ale i podle těch fenomenologů, smysl lidského života. Smysl lidského života. Ten Patočka říká, že když ten voják v první válce je v tom zákopu, a teď je to kluk, který mu je 25, 23, tak on tam stojí v tom zákopu 7 hodin na jednom místě, má tu pušku s tím bodákem a čeká na tu píšťalku, která mu dává povel, že musí vylez a jít do války, do toho boje muže proti druhému muži. A teď on tam sedí 7 hodin, 13 metrů je další kluk. Nemůže si zakouřit, nemůže s ním mluvit. On poprvé v životě je přinucen nechat k sobě přicházet ty otázky, kterých se po celý život bál, protože ho nikdo na to nepřipravoval. To jsou otázky o jeho vlastní smrti, o smrti toho druhého. A teď poprvé je nechává na sebe docházet. A ten rozhovor je bolestivý, příšerný. Je to otřes. A teď ten Patočka řekne, tam se ta duše vytřese najednou ze všech těch jistot, které doposud do sebe jako dostávala, zase jako samozřejmost. Tam i ta víra v Boha končí. Ano? Máma, humanismus, bitva, která je důležitá pro můj národ, tam prostě končí všecko. Tam ta duše nejenom úplně prázdná a opět je plná té prázdnoty a opět se stává ten človíček v této situaci, kdy se vytřás ze všech těch jistot, které v sobě měl jako samozřejmé, tak je najednou bytostí, o které staří Řekové už věděli, oni o tom věděli, o tomhle. Říkali to, Bůh Ares, Bůh války, vstoupil do duše toho vojáka. A v téhle chvíli ten voják se nebojí smrti, on prožil něco horšího. On prožil tu absurditu, kolaps celkového smyslu, ke kterému vždycky se upínal. A tahle chvíle čistoty je chvíle, kdy je schopen, jak to říká Březina, modlit se za nepřítele. A tohle je něco, co nejsou jenom slova. Tohle je součástí
která by možná mohla pomoci v tom, co to je ta ontologická nouze. Ano. A teď ten Patočka řekne, když ten kluk, jak si tohle všecko prožije, ten by měl být politikem. A tohle si myslel i ten Havel, že tyhle lidé budou v politice. Až ten chodil k tomu Patočkovi, že jo, na ty semináře v Tomanově ulici. Když oni politikové, bohužel, jsou spíš ti, kterým se do těch zákupů moc nechce. Nechce. Oni tam radši pošlou někoho jiného. Ale já bych se ještě vrátil k té otázce, ještě jsem si říkal, pořád jsem zkoumal, jestli je teda možný, že by někdo šel k pravdě a netrpěl. No, to nejde. Ono, asi to fakt jako prakticky nejde, ale možná, že je možno dostat se tak daleko v lásce, řekněme, k moudrosti, že toto samo už je tím potěšením, že člověk sice prochází něčím, co není příjemný a co je i bolestivý, ale on to tak vlastně už neprožívá, on to tak nevnímá. Jo? Mám dojem, že o tom tady trochu byla ta řeč. Jo? Že vlastně chápe ten člověk, že pokud rozhoduje o osudu své duše, o dalších cestách, kterými se má nebo může ubírat, tak ta láska k tomu smyslu, k té duši, převáží nad tou bolestí. On ji vlastně ani neprožívá jako bolest. Tam, kde jiní třeba trpí, on se může usmívat, protože toto už pro něj není to, ten faktor, který by poutal jeho pozornost. Jeho pozornost je poutána něčím jiným. Tou podstatou. A tam někde pak může dospět k tomu, že to božství je láska. A už to není slovo, už to není poučka. Už je to zkušenost. Už to ví. Môžem aj ja pár otázok? Ja už som sa vás, pani profesorka Volačov, veľakrát pýtal, ale túto, z toho celého, čo počúvam, mi strašne chýba súcit k tejto dobe, viete? Ja napríklad na tie decka, ja ich mám doma v kancelárii alebo v ambulancii, alebo jak to nazvete. A ja na nich verím, ja v nich verím, že to zvládnu. Tú dobu digitálnu. Takže ono také slova ako korektnosť sú niekedy na mieste, lebo keď máte v miestnosti 16-ročné dievča, ktoré je sexuálne zneužité, tak ja radšej budem používať, pán doktor, slovo výduť a výplň. Alebo proste nejaké jemnejšie slovo, pretože tam ten slovník hrá veľkú rolu. Napríklad, veď vy to poznáte, ale ste tiež terapeut, takže poznáte to možno aj lepšie ako ja. Tak z toho hľadiska potom aj tie antidepresíva majú to ja, samozrejme, určite aj nejakú, hrajú významnú rolu. No a teda chcem sa spýtať, že viete, ten Heidegger, však ja som vám hovoril, že ma učil jeho žiak, nie? Že to bol biskup z Freiburgu im Breisgau, bol Slovak. A hovorí, že keď študoval v tom Freiburgu, bol mladý, Heidegger tam prednášal, vždy, keď som išiel okolo jeho domu, tak tam bola jedna tabulka, dve tabulky. Na jednej tabulke bolo napísané profesor doktor Martin Heidegger a potom bolo napísané, že pozor, zlý pes. Hej. A tak, tak, že a som si vďaka tej vašej prednáške začal čítať Zion Zeit, tak dúfam, že sa cez to prehryziem. Otázka na ten súd, že či tá moja otázka, aby som dlho nevyprával, je, či ten súcit k tej dobe by sme nemali mať väčší a nevidieť to až takto radikálne. A potom tá posledná otázka, že či môžem pojem samostatný špecialista používať v slovenskom ekvivalente. Víte co, ja bych vlastne sem moc rád, že tú otázku kladete takhle. Protože vlastně ještě lépe z toho jaksi vysvítá, že jestliže se akcentuje korektnost a jestliže se akcentuje určitý typ sterility, tak ona se tím to skutečné soucítění vlastně zabíjí. Přece člověku, který je mravní, nemusíte připomínat mravnost. Člověku, který je čestný, nemusíte připomínat poctivost. Člověku, který vnitřně je taktní, nemusíte mu vysvětlovat, co to je takt.
Tohle se dělá vlastně, a je to nevědomý určitý proud, vždycky tady je stínový. On právě zabíjí tu skutečnou čestnost, on zabíjí tu skutečnou poctivost a mravnost. Proto je to, je dobře to vidět, aby tomu člověk vlastně nepodlehl. A samozřejmě samostatný specialista je vítán ve všech oblastech tohoto vesmíru. Ten soucit, jak jste ho vzpomenul, to je přeci něco, co v tom filozofickém pojetí té lásky, já teď jenom řeknu, četla jsem kdysi dávno Hegelovu Estetiku, to je takováhle bichle, a k tomu napsal asi 120 stran úvodu zase ten Patočka. A on tam píše na krásnou věc, že láska je za zrakem, že je zázrakem. A teď řekne, když toho druhého milujeme víc než sebe samého, tak se vlastně stane zázrak, protože my se v tom druhém znova zrodíme a pak se sebou potkáme v tom druhém. A on to samé zase potká ve mně. To byla ta chvíle, kdy můj manžel, který mě pořád snažil se naučit vařit, moc se mu to nepovedlo. A pak poslední třetinu našeho společného života on mi dovolil být tím, čím nemůžu nebýt. Až to pochopil, že tím nemůžu nebýt. A já jsem mu za to byla tak vděčná, tak jsem ho milovala. A to byl ten zázrak. Najednou jsem poznala, že on mě zná, protože já už v něm jsem a on mě tím pádem prostě dovolí být tím, čím nemůžu vlastně nebýt, protože když tím nebudu, čím nemůžu nebýt, tak budu tím, co je jeho představou o mně. Ano. Ale moc dobře on věděl, že to nejsem já. Že už to je jeho představa. A on to prostě věděl. Můj manžel byl inženýr, technik, fantastický filozof, jo? Na kterýho jsem neměla. Znači, když jsem to tehdy pochopila, že on mě bere takovou, jakou opravdu jsem, tak já jsem i tím sebe samu víc pochopila. Ano? A ta láska je opravdu za zrakem, je tedy zázrakem, že čím víc toho druhého milujete, tak ho milujete víc než sebe sama a tím ho poznáte. Poznáte ho a tím poznáte i sebe samého. A tím se pak z těch dvou stávají vlastně ty androgynové, nebo andros nebo gyn, to už je jedno, jo? Ale stávají se stává se z těch dvou ten dokonalý člověk a pak nevadí, že máte vrásky a břicho, ano? A nevadí, ono skoro pak už nic nevadí, ano? Takže láska je něco, co ten svatý Pavel měl pravdu, jo? Měl pravdu. Nebyl ženatý. No, dobrý večer. Já musím povedať, Pierre, mne tá tu, Bohu. A, už tě vidím. Blazeovaná... Krutost. Krutost, perfektné. Perfektný výraz, úplne ma zamrazilo, lebo mne práve to slovo blazeované asi pred týždňom napadlo v súvislosti s týmto, o čom sme hovorili. A čo som ja chcela povedať, skôr len takú skúsenosť, že naozaj až na tom dne, ako keby sama za seba môžem povedať, že keď som sa ocitla v situácii úplného dna
A som si ako keby povedala, že tak už buď smrť, alebo ten zmysel nie je a buď vôľa tvoja. Niečo som v sebe poprosila a vtedy prišla tá láska vo forme veľkej drtičky kostí, to môžem povedať. Ako to chcem, to, čo Pierre spomínal, že naozaj ten duch alebo to božstvo môže prísť v takej forme, ktorú vôbec neočakávame. Ale v tom konečnom dôsledku z toho vyjde láska. A ako hovorí Anička, žiť z vlastního pramene, veľa ľudí mi hovorí, že no, že buď vôľa tvoja, tu sa asi staneš takou bábkou, ale to je presne naopak. To, keď sa spojí to božstvo s tou autentickosťou, vtedy aj ten vlastný prameň sa znova zobúdza. Takže to je taká moja osobná skúsenosť s tým a akú to má nevýhodu alebo výhodu, by som povedala, že to naozaj človeka vedie k tomu samostatnému špecialistovi, čo je cesta taká dosť neistá, ale veľmi zaujímavá. Ale jak ja to cítim na sebe, tak naozaj je to o tom, že ako by som už nemohla byť ničím iným, než tým, čím som. A za túto skúsenosť som strašne vďačná. A vám dvom tiež. Tak máme prostor na jednu poslední otázku, asi pomalu. Mm-hmm. Ještě by. Tak jestli můžu. Úplně nejdřív potřebuji pozdravit paní Hoganovou. Jsme se neviděli přes 20 let. Radka Maňáková. Je, no je dobře. A mě tady jako nutkavě po tom, co jste řekli, vyvstala jedna otázka. Jo? A ta je, jakou odpovědí je teda ta doba digitální? Na co odpovídá? Na strašnou potřebu jistoty, která nám v tom středověku se jaksi vytratila. Ano? Náboženské války, veliké, strašné. A ten Descartes, který je vlastně filozofickým tatínkem té digitality, tak ten zapomněl na tu pravdu jako neskrytost a naučil nás, že ta pravda, že to, co je důležité promyšlení, musí být jasné a ohraničené. To je to clare et distincte, ano? A tím vlastně nám řekl, že jen to, co se dá matematizovat, geometrizovat, má smysl pro lidský život a pro jeho pravdu. Proto se tomu myšlení, které on se svou, řekla bych, dobrotou opravdu, to nebylo nic zlého od něho, dobrotou, jak si založil pro ten novověk, tak se tomu myšlení říká myšlení more geometrico. A to dospělo tak daleko, že se vlastně vypočítává budoucnost a marketingově se předpřipravují volby, ano, což samozřejmě u nás se neděje. A všechno je to činěno samostatnými specialisty. Prosím? Ano. Ta digitální doba, kdy se ukáže na totost, hekceitas, a řekne se jméno té totosti, v tom je prostě jistota, já to vidím, smyslově verifikuji. A co chce současný člověk? Ten chce jenom jistotu. Tu jistotu vyrábí marketingově, ano? Dnes už pravda není věcná, vycházející z věci samé, protože ta věc je neskrytá. Dneska ta pravda musí být certitudem. Certitudo je jistota. Je jedno, jak tu školu vychodil, hlavně, že má diplom. Ano? Má ten certifikát.
To certum je důležité. A protože ta jistota se dá nejlépe kontrolovat skrz matematické myšlení, které já mám hrozně ráda, musím říct, tak se všechno matematizuje a všechno se vypočítává, plánuje a nic se neponechává tomu, co je vlastně podstatou toho lidského života, že ten člověk se v tom životě skrz situace vyhmatává, poznává se. A to vyhmatávání sebe samého skrz řešení situace, která přináší mi problémy, to je vlastně podstatou toho života. Ač to je ten rozhovor, který vedeme s těmi situacemi, a to je ten život. Ano? Ale když nám je to, ten rozhovor, jenž je podstatou člověka, když je nám předem naplánován, tak člověk nemůže nevyhořet. A nemůžou najednou vzniknout takové látky, které budou nejlepším vlastně způsobem, jak si vydělat peníze, to znamená třeba drogy. Ač člověk cítí tu prázdnotu, která ale není tou pravou, plnou prázdnotou, o které se mluví v těch východních naukách nebo u toho Patočky. To je ta prázdnota od něčeho, která je ale důkazem toho, že tu chybí ten absolutní smysl. Ale ten absolutní smysl se nedá dodat jako 10 deka salámu. To se musí v člověku narodit. A to narození v tom vašem synovi a v těch našich jaksi studentech je možné jenom, když jdete jako kantor nebo rodič do rizika a mluvíte, dovolíte těm dětem, vytvoříte takové milie, takové naladění, ve kterém se nebojí ty děti ptát. Ale oni se v té škole strašně bojí se ptát. Jo? Ač kantoři se bojí, že se zeptají na něco, co nevědí. A ty děti se pak bojí ptát, třeba na Peďáku, kde jsem učila, tam se ty děti strašně bály ptát. Jo? Na Husický, kde je husická církev a starokatolíci a židi a marxisti a muslimové, všecko, tam se nikdo nebojí se ptát. Jo? Taky se tam nádherně učí. Jo? Ty otázky jsou důležitější než odpovědi. Taky vidíte na těch holkách v té televizi, jak se blbě ptají. Ano? To jsou tak pitomý otázky, tak zbytečný, tak nezodpověditelný těmi, kdo tam proti ním sedí. Ano? Takže oni sami nevědí, takže oni nemají v té hlavě celky. Oni tam mají jenom to, co se naučí digitálně. Jo? Těmi kuchařkami. Tam není prostě ten rozhled. A souvislosti tam nejsou. No. Ale teď jsem se zakecala. Já bych možná ještě, já k tomu jenom řeknu něco z druhé strany, jo, protože mě to velmi zaujalo tady to, řekněme, vlastně mluvíme tady pořád o jedné podstatné věci, jo, o tom, jak to ego zachvacuje ten prostor, ale pořád je tam někde ta duše. A já, když jsem si kladl kdysi tyhle ty otázky, tak jsem si uvědomil, že opravdu jedna z prvních významných změn v naší historii je vznik zemědělství, protože do té doby lidi nechávali věci tak, jak byly. Byli jsme součástí přírody. A mám ten dojem, z duchovního hlediska bychom mohli říct, že do té doby člověk byl velmi pevně veden duchem. Nevědomně, dneska bychom řekli nevědomně, nevěděl o tom, ale bylo to tak. A v určitý moment ten duch zřejmě uzřel, že je možno člověku ponechat prostor. Zvláštním způsobem člověk okamžitě prostor využil do té doby, tady byl člověk pro tento svět, a jakmile jsme dostali prostor, zřejmě dostala prostor i ta entropie, a náhle vznikla představa, že svět je tady pro toho člověka. A proto ten člověk může orat pole, vyžďářit les,
přizpůsobit si ten prostor sobě samotnému, což je experiment trvající třeba 15 000 let a my v něm pořád dosahujeme jaksi úžasnějších výsledků s ještě devastačnějšími dopady na naše duše. A možná to optimistické by mohlo být v tom, že postupně vyčerpáváme všechny slepé cesty, narážíme na tu neprůchodnost a z toho svobodného rozhodnutí jako zralejší bytosti se budeme vracet do náruče toho jsoucna. Protože nikde jinde to štěstí vlastně není. A to je možná, proto je ta odpověď taková. Takhle se to jeví mně, jo? Ale vlastně říkáme to samý. Jo? Člověk to cítí, když to vnímá, tak cítí, že to takhle vlastně nějak asi je. Že jsme dlouho tápali, teď kroužíme, kruhy pomalu se jako tuhnou v těch pohybech a postupně jako zralé bytosti opustili jsme ten ráj jako malí děti, který práskli dveřma a řekli já sám, proto je to tak jásavý. A vracíme se zpět jako dospělí partnerští tvorové, kteří už s chutí povedou dialog, řekněme, se stvořitelskou energií. A ku podivu zjistí, že stvořitelská energie je docela v pohodě. Že nehřímá už ani nějak jako nic nelikviduje. Že sama se o ten dialog zajímá. Velmi. A ta neskrytost, to si dneska odnáším. To je fantastické. To není moje, to je zase těch fenomenologů. My soupatříme se světem. My nejsme jeho pány. Jo? A to vůbec teď už se neví. Soupeříme, ano. Ale vy jste se chtěla na něco ptát. Mm-hmm. Hezký večer. Moc krát děkuju za prostor. Paní profesorkovi, jak jste říkala, že nějaká ta globalizace nebo digitální doba v podstatě nám bere tu minulost nebo historii, tak já jsem si právě sama na sobě všimla, že hlavně na sociálních sítích nebo díky sociálním sítím ten moderní člověk má tendenci zapomínat a zapomíná instantně. Jo, dám příklad, třeba člověk se chtěl na něco podívat a právě na těch sociálních sítích najednou tam má pod ně třeba video, fotku, cokoliv a v podstatě zapomene, co chtěl udělat nebo já nevím, co si chtěl vyhledat a stráví na těch sociálních sítích třeba, nevím, 10, 15, 20 minut, hodinu, jak dlouho vlastně na tom vydrží. A ta dnešní doba mi přijde taková, že je přehlcená těmi podměty. A v podstatě ten člověk, mně přijde, že ten moderní člověk jako by se snad i bál toho ticha, ale zároveň přemýšlím, jestli vlastně díky tady tomu se nemůže v nás probudit nějaký ten archetyp té svobodné nebo té přírodní bytosti. To je asi tak všechno, co jsem chtěla. To je překrásný. Překrásný. Pravdou je, že to myšlení toho člověka je disipováno, roztroušeno do šílených maličkostí a on nemůže k sobě. Nemůže k sobě. Tím se stává manipulantem, že jo? Snadným manipulantem pro ty marketingy. A tak to tak jako vypadá. Ale jakmile je něčeho moc, to tady říkal kolega, tak to probouzí to, co je hrozně důležité jako dovětek k tomu, co jest. Jo? Když se hrozně moc mluví o demokracii, tak já vím, že není. Jo? Za mýho mládí furt se mlelo o socialismu, nikdo nevěděl, co to je. Ano? A takhle to je vlastně pořád, takže takhle nějak. Až to dojde k tomu dnu, tak bude dobře. Nejoptimističtější sdělení dnešního večera, jsme půl krůčku ode dna. Děkujeme.
Mějte se krásně a ať vám, budiš vám dno měkké.